Zlín bude chtít také zasáhnout do těch bojů, těch nejlepších štafet. Jak to tam máme zapsáno, Marek Tykal na domečku, Petr Kyněra na druhém úseku, na bariéře, na trojce, Honza Vráblík na hadicích a hasit Marek Pavelka. To je ta sesta, kterou máme zapsáno, jak už jsem říkal, vždycky může k nějaké změně dojít. Ale Mára Tykal na domečku určitě a jeho dlouhé kroky budou zpět k tomu, že ta předávka bude s velikým náskokem. Na dvojce Petr Kyněra, krásná bariéra. No už máme předávku na hadice, díváme se do Reálu, na hadicích Honzík Vráblík. Rozdělovač se povedl, také pěkně rozběhnul to na předávku, no a Zlínští budou útočit Markem Pavelkou na hašení na čtvrtém úseku. No a doposud ty nejlepší časy, nakolik to tedy bude stačit, hašení vypadalo dobře a blížíme se do cíle a to bude pěkný čas. 55-22, 55-22, zlíte do vedení.